Takže mám tu Mustanga. Včera jsem na něm dělal generálku motoru, jsou tam nový ložiska, vyměnil jsem zapalování, v motoru jsou taky nový šrouby. Spojka tam byla nová, celý karbec je vyčištěný, na mu nová elektrika. A když jsem to dodělal, chtěl bych to zkusit nastartovat. Ještě tam teda nemám výkon spojky, ale nastartovali jsme to mohli zkusit. Tak já tady položím mobil. Jelikož nemám koutek od nádrže, tak tady mám nádrž z 21. Můžu přes to dát benzín. Tak vezme. Nevím, jestli tam teče benzín nebo ne. Teče, kurva, teče. Aha, fajně. Paráda, tyjo, ještě by to chtělo doladit předstih a můžeme vyrazit.